Zdravíme všechny diváky S News z nádherného propršeného odpoledne sobotního z Milovic, kde právě skončily závody v chůzi. Závod se jmenuje O pohár starosty města. Mými dnešními hosty je jeho organizátor pan Kratochvíl a starosta města v případě Milovic Lukáš Pilc. Pane Kratochvíle, tak jak to tady dneska vypadalo, kolik to bylo závodníků? No, závodníků to je bylo poprvé před 100, asi 130 závodníků ze Slovenska, Německa a samozřejmě český, protože to je mistrovství republiky, družstev, atletický mistrovství. Takže já jsem spokojený. Přes 100 závodníků navzdory tomu úžasnému počasí, které tady máme. Takže oni v tomto rádi chodí, jo. No, protože se ochladějí, ale chudáci, co jsou okolo trati. No, to věřím. Jaký distance se tady chodili dneska? Dneska tady byly i děti, takže od kilometru až po 10 kilometrů. Až 10, 2, 3, 5 a potom desítka. To byl jako hlavní návod pro pohár starostu. Tak se otočíme rovnou na pana starostu. Já poprosím, vy podporujete tuhletu akci už kolikátým rokem? Do čtvrtý rok. Čtvrtým rokem. Co dalšího z hlediska sportovních akcí tady v Milovicích máte ve své gesci nebo podporujete za město? Podporuji se spoustu akcí, teď se vrátím k rychlochůzi. Já jsem hrozně rád, že přijelo tolik lidí tady k nám. I v tuhle počasí udělují sportovce, že tohle zvládnou. Poděkuji organizátorům, poděkuji sportovcům, že přijeli. A budu se těšit na příští rok a že se stává tradiční akce. Že příští rok už to bude pátý ročník a já se teďka ještě teda vrátím k té původní otázce, co dalšího město Milovice podporuje z hlediska sportu. Tak sport se podporuje všeobecně, co se týká oddílů, kroužků, které tady jsou, protože sport je prevence kriminality, takže pro nás je to, kdo sportu je nezlobí, pro nás je to fajn, takže podporují se veškeré akce, které se tam dělají a je to pavetůr a další spoustu akcí, které u nás jsou. Tady za náma vidíme zrovna vozidla největší sportovní organizace v Milovicích, Targetu. Chci se zeptat, bude Milovická míle letos? Samozřejmě bude Milovická míle, doufám, teda já jsem s Denisou mluvil, takže doufám, že to povede, to už je taková masivní akce. Běží to od malých dětí po starší, takže já ještě nepoběžím, ale příště snad už jo. Tak to vidíte. Z chůze jsme se posunuli přes běhání takovým oslým můstkem na to, aby jsme pozvali na pátý ročník. Pane Kratochvíle, kdy bude pátý ročník tady chození v Milovicích? Doufám, že nebude zase nějaká karanténa, tak by měla být v květnu. Já bych ještě chtěl poděkovat nejen panu starostovi, ale vedení města, že nás podpořili i dotačně. Pak spolupracujeme s tím největším údílem místním. Targeťáci, no, jasně. Pan Robert Eser nám zajišťuje tady ozvučení a tabuly a všechno možné. Takže jsem rád tady, a závodníci jsem rádi jezdí. Jo, tady je problém akorát to šílení úřadování, uzavírky a tohleto. No, ale jezdí se, protože tady je rovina. Takže tady chodí dotazují časy v tomto blbým počasí. Celé ten nejlepší a žádná slava netrénovat tu 10 km za 43 minut. To je jistě obdivuhodný výsledek. Tak všichni si tady poděkovali, všichni si popřáli, my se jdeme schovat, protože nám neustále prší. Štěstí v květnu, zase za rok v podstatě na dalších závodech chůzy tady v Milovicích pohár starosty města na viděnou. Díky, pánové. Mějte se, naschle, on je červen. My akorát ten konecký závod.